when it's just you, well, times can be tough. When there's no one there. Dneska jen takové krátké upozornění. Už 2 týdny běží v pořadí již 3. event, tentokrát nazvaný Vlna veder. Opět funguje všechno stejně jako v předchozích 2 eventech, takže pokud si nejste něčím jistí, můžete se kouknout na první 2 videa, kde jsem to popsal trochu více. Tady se podíváme hlavně na to, dokdy máme čas farmit klíče. Celá událost je klasicky rozdělena do 3 fází. V první fázi, od 23. července do 15. srpna, máme možnost získat klíče ve hře a celkem jich potřebujeme 40, aby jsme měli kompletní kolekci. V druhé fázi, od 15. srpna do 22. srpna, můžeme stále použít klíče, které již máme, ale další už hraním získat nepůjde. A od 22. srpna budou všechny tyhle věci přesunuty do klasických beden s oděvy, s výjimkou uniformy potápěče. Pokud tedy stojíte o kompletní kolekci Události Vlny veder, máte ještě nějaký týden a pár dní od vydání tohoto videa. To je pro tohle menší upozornění všechno. Pro další podobná videa dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa.